Namaste, já vítám u tohoto videa všechny zrozence v raku a také ty, kteří mají měsíc v raku nebo ascendent v raku, a to v siderickém inekválním zvěrokruhu. Pojďme se podívat na to, co vám chtějí říct karty k roku 2018. Řekněme, že jsou tady příznivé změny hned z kraje toho roku, které budou hrát prim rodinám nebo partnerům. Může to být osvětlení nějakých věcí týkajících se vztahu, kde se konečně řekne, jak ty věci jsou. Ty příznivé změny mohou být spíš v odpoutání, v tom smyslu, že se může ukázat na ty věci v pravém světle. Je tam potom volba nového směru. Ukazuje se tu na více lásky k sobě samému, ukazuje se tady na spokojenost, vnitřní spokojenost, jak to teď nyní mám. Je tady podvod, který může být daný do toho souladu s tou pravdou, a zejména u mužů. Vychází tady potom výměna názorů toho hořkého mezi partnery. Můžou z toho být chvilku bezesné noci, ale ve výsledku to může být pro oba dva nějakým způsobem osvobozující. Jsou tady nějaké výčitky, které se týkají peněz a rozhodnutí, které se učiní. Tady se nám to už trošičku láme do jara. Je rozhodnutí, které se týká rodinných záležitostí. Jsou tady věci, které se musí vyřešit na silu. Aspoň taky je řeší ten partner. A pak se vlastně tvoří vize nového života, která by měla být víc o radosti než o strádání, ale s tím je spojená taková únava. Trošku mi to připomíná jarní únavu, to, co tu vidím, s tím, že věci si potřebují sednout, uklidnit a pravda potřebuje tak nějak sama o sobě zářit. Když se podíváme na léto, tak tady se nám už věci přirozeně zakončují. Jsou tady i nějaké osvobozující cesty. Pro někoho z vás jsou tu i cesty do zahraničí a i pracovní cesty do zahraničí, a nebo také stěhování za prací, které mi přijde, že je osvobozené od nějakých závazků nebo povinností, od toho, co mě do té doby tak nějak svazovalo ruce a já jsem v podstatě nemohl. Je vidět, že se tady trošičku oklešťujete od prarodičů, zejména od stařenky. Je tady cesta vlastně toho odpoutání, která nám dál pokračuje od původní rodiny. S tím tady jsou spjaté nějaké strachy a řekněme, že to může vypadat jako takové vymknutí věcí z kloubů. Na druhou stranu je to lepší, než se trvávat v nějaké dlouhodobé lži. Tady se poukazuje na to, že to, o čem ty karty hovoří, není o odkrytí nějaké lži, která by byla spjatá s úletem, ale je to v podstatě horší v uvozovkách, protože se to týká srdeční investice. Že někdo otevřel srdce někam jinam a vy jste se tu mohli cítit trošičku mimo, řekněme, mísu, mimo hru, ale konec konců všechno tady už je dané do pozice. Vy jste to přeci věděli. Vaše vnitřní pravda už taky ležela trošku někde jinde, takže vlastně ta situace, která vyvstává, pomáhá. Pojďme se podívat na podzim, který mi u vás přijde z nějakého důvodu hodně důležitý. Podzim se tady jeví jako období nějakých nových nadějí, které jsou zejména spjaty s finančním vylepšením, i když to asi nevyřeší vaše nějaká vnitřní trápení. Nicméně je tady důvěra v to, že se ty věci vyvíjejí vlastně ve váš prospěch. Je tady opět naznačena pracovní oblast, kdy i od té původní práce se můžete
odpoutat a můžete jít nějakým novým směrem, ale v tom případě je tady takové netrpělivé vyčkávání na informaci, co, jak to bude dál. Ten podzem je v energii samoty. Je tam pohled do minulosti, kdy se díváte naspátek tím rokem a říkáte si, tak o čem to vlastně pro mě bylo, ale už to tam není o nějaké citové investici nebo o podporování té minulosti, aby mě nějakým způsobem zatěžovala. Spíše to příklon pohledu, co bylo dobré v tom, co bylo. Ten podzim jako takový je pro vás objevování nového místa k životu, nebo nového života, nového prostředí, nových lidí. A zdá se mi to tady jako zase pokračování toho procesu odpoutávání, přičemž je vidět, že to není, že by byly zavřené dveře do minulosti, tam pořád probíhá jakási výměna, vyjednávání, úkolování. Přijde mi, že to je hodně pragmatické. Jako příznačná karta pro rok 2018 mi přijde páže mincí, která je pro vás nějakým způsobem důležité v období podzima, kdy na podzim vlastně byste měli tak nějak začít víc zkoumat finanční oblast, kde máte rezervy, co můžete vylepšit, jako aktivnější přístup k těm penízkům, proto abyste se nemuseli zbytečně dřít, ale abyste spíš využívali těch darů, těch financí. Jinak je tady zajímavé spojení zejména pro ženy, můžou najít nějakou novou kamarádku, která je pro ně přitažlivá, svůdná tím, že hodně o svém životě rozhoduje. Takže na toho má hodně za sebou, také si prošla fázi nějakého odpoutání a podařilo se jí také vykřesat z finančně nepříznivé situace a podle mě pro vás může mít nějakou zajímavou radu a ne náhodou se tam v tom období objevuje. Říkám žena, protože povětšině mých odběratelů jsou ženy, ale pokud jste muž, tak to může představovat mužského kamaráda, který také prošel podobnou zkušeností jako vy. Když se podíváme do zimního období, všechno se to točí kolem bydlení, nových začátků, nepříliš velkého nadšení z těch změn, které proběhly a stále vlastně probíhají, ale je vidět, že už se soustředíte víc na svůj cíl, na svůj záměr, na svůj obchod. A vlastně celé mi to přijde, že ten rok 2018 je pro vás o přehození výhybek, že jste se měli víc zasoustředit do pracovní oblasti, do oblasti své kariéry, co byste chtěli ještě dokázat ve svém životě. A o tom, abyste si porovnali své finance a vztah k nim a jak s nimi nakládat, aby tam bylo víc nezávislosti. A v té zimě se tady ukazuje také na příjemná setkání různého druhu, zejména s někým z vaší minulosti. Může to být kamarád, milenec, láska z dávných časů, ale to setkání přichází ruku v ruce s nějakou nabídkou, která vám pomůže se definitivně tak nějak odloučit od toho původního. Sice tady to neznamená, že se spolu dáte dohromady, ale probíhá tu nějaká příjemná vzájemná komunikace s tím, že se vám ještě rozkryjí nějaké věci kolem toho. Ne všechno je úplně tak růžové, jak se na začátku zdá, ale pořád mi to přijde, že to je taková jako příjemná nabídka, která vám pomůže překonat nepříznivé zimní období. Ta zima jako taková je také o šanci pro starší ženy, ale teď to říkám z toho důvodu, že si k sobě mohou na tu zimu najít někoho, kdo je výrazně mladší, než jsou oni sami, proto aby rozmíchali v sobě chuť bojovat dál a možná taky proto, aby rozbili nějakou nudu. A je tam potenciál pro to zbýt s tím člověkem potom dál. Neříkám, že to takhle bude ve všech případech, ale ty karty tady naznačují, že tohleto spojení starší ženy s mladším mužem může dávat velké naděje jako do toho budoucna. Pojďme se podívat, co k tomu chtějí říct anděle hvězdného Avalonu. Co je to gro?
toho roku. Koveziel. Koveziel je pro mě znamením, že se věci manifestují skrze vás. Budete hodně rezonovat s tím, co se děje ve vesmíru, takže vlastně vaše psychické stavy budou odpovídat tomu, jak se po nebesích hýbou planety, co se děje ve vesmíru. A ten vesmír vás bude tlačit hodně k uvědomění si svého životního poslání a také toho, kam zaměřujete svoji pozornost. Koveziel pomáhá ukotvovat v přítomném okamžiku, takže to je pro vás dobrá zpráva. No a jaký princip duchovní tady bude platit pro vás? Cit pro plán je princip nahoře, co znamená nahoře pro vás chtějí vzbudit cit pro plán. Princip dole je špatná zkušenost, dobrá zkušenost. To znamená, že se budou tyto věci relativizovat ve vašem případě a váš úhel pohledu by se měl také měnit na špatné zkušenosti, stejně jako na dobré. Ale to tady dává obecně dobrý základ pro nějakou spolupráci. To znamená, ten rok 2018 se nemusí vyvíjet podle vašich představ, ale má ve vás vzbuzovat hlubší cit pro plán a hlubší pochopení pro nějakou vzájemnou spolupráci. Což mě odkazuje opět k tomuto muži. Takže proto se tvoří prostor. Já vám budu přát, aby ta spolupráce byla plodná, no a budu se těšit buď v dalším tarotskopu na příští rok, ne na rok 2019, anebo kdykoliv během roku na mém YouTube kanálu. Mějte se krásně.